Čau, já jsem Dave, tohle je dom a to jsou News from the Streets. Gleb a největší Genjamin ze Slovenska Rida Radar se spojili na agresivním tracku Zmizni. Intimná zóna, zmizni, už to není na smiech, zmizni, si debilný na cech, zmizni, vyrastal som medzi bankáčmi a romakmi, tak sladký vypadni a zmizni. Ryan Shremurd a Kodak Black se spojili na skladbe i s klipem s názvem Real Chill. My homie's the real deal, you're smoking that kill chill, she shaky, you feel real. Famous Dex nám posiela nový video single Ill. I just bought me a new Glock, that mean I'm ill with this bitch. Logic posílá sbírku svojich featů na mixtapeu J. Eden. George Michael přežil své Last Christmas a opustil nás. Ruský sbor Alexandrovci zmizeli v letadle pod vodou. První trailer na Alien Covenant nám ukazuje hororovou atmosféru. Mike Speezy a Pil Seasy posílají klip ke skladbě Sin City. Viděl jsem tu kuru v klube a vedel jsem, čo ráno bude. Vedel jsem, že keď půjdem domů, tak ona tam bude čekat, jak půjde. Vtipný post na Facebooku Telekomu nám ukazuje, jak tato firma vlastně funguje. Rytmus posílá film Prepas, kde se dočkáme konečně i dialogů. Nový TV spot nás láká na film Krásná zvíře. The master's not as terrible as he appears. Automechanik zachránil dvě děti, sice jen tak, ale frajersky. Krátké vánoční porno Kylie Jenner je venku, sice pozdě, ale to nevadí. Popírání depresí, slzy a hádky, tak reagovali děti na to, když se jim řekl, že Santa neexistuje. Ale jestli se děti koukáte, nebojte, existuje. Teda tady není Santa, tady Ježíšek. Ale... While we're here being truthful, do you know who the truth fairy is? Oh yay! It's your mother. Nope. Znáš to, s kámošem seš ožral jak hovado, napodobuješ Conora McGregora a on náhodou jede kolem v autě? Princezna Leia, respektive herečka, která ji hrála, Carrie Fisher, zemřela ve věku 60 let. Vyšel novej trailer na Tabu s Tomem Hardym v hlavní roli. You look the same. I'm not. I have sworn that I will do very, very foolish things. Adidas představila jejich Yeezy 750 klíc v celočerné barvě. Takže už jsem ready na ty slosové pitrapní. Kanye si znova obarvil hlavu a internet si zase nedá pokoj. 21 Savage, Metro Boomin a Future nám posílají klip ke skladbě X. Travis Scott koupil rodičům k Vánocům super luxusní vilu a já jsem zase nic nedostal. Gucci nám posílá klip ke skladbě Nonchalant a jsme rádi, že tady nejsou žádný hous. Travis Scott koupil rodičům k Vánocům super luxusní vilu a dom zase pojebal. To je divný, vole. Je to. Co? Nevím, kámo, chtěl jsem to říct. Proč mě furt nadáváš za všechno, kámo?